Dobrý den, vítejte na YouTube Robera Petr Šachina na Eška, respektive na šachovém klubu Špekukus. Tak, pojďme na Líčes. Upřímně, já jsem chtěl hrát na Českomu trojminutovky, ale neměl jsem úplně dobrou noc, protože mi rostl zub moudrosti. Ano, i v mých, já nevím, kolik už budu mít za chvilku milion let, tak mi rostl zub, nebo roste stále svině jedna. Jsem nemohl najít i balgy někde, nechtěl jsem budit ženu. Tak jsem měl takovou skvělou noc. Tak jsem se rozhodl, že raději budu hrát 3 plus 2, nevím, jak budu hrát. A 3 plus 2 je prostě takové decentnější tempo, tak pojďme na 3 plus 2. Tak jsem zvědav, jak ten zub, kdy on vlastně doroste, ještě roste úplně jinak, než by měl růst. Tak, a to nevadí, no pojďme na 3 plus 2. Tak, výborně, pojďme na to, hraju s Tigranem. Poghosi, jo, pojďme, dobrý. Tak, 76, to je možná ročník, má 2608. Je to napadlo teďka, ale ne, já to moc neumím, to je pět, ale jo, jako dá se to hrát. Tak, šahli dáš, dobře hráš, pravý svatý satanáš, tak. Dáma E7 nebo A5, dobré, já hraju oba tahy, tak zkusme A5, pokryt si to, tady se hraje B6 teďka, jo, SG2. Rošáda, a teď on půjde po rošádě SG5 nebo SF4 typuju. Já se budu muset stáhnout tím střelcem. Tak je zajímavé, že z toho, jak mi roste ten zub, tak mě furt bolí hlava. Tak, ale to jsou takové detaily. Tak, je zde C3, dobře, já půjdu kůň E4 a to je nepříjemný tah, buď sem nebo sem. A já už si to moc nepamatuju, jak to tady hraje, to už samozřejmě všechno vyšumělo. A se asi vrátím. Jo, vidíte, jo, on mi ještě, jo, počkat, on mi napadl teďka toho. Aha, tak to už se vrátit nemůžu, počkat, nemá tam kůň D2, no, já to nebudu, to já půjdu takhle, já to prostě pokryju. A když půjde kůň D2, tak bude na D2, to možná můžu švihnout, možná kůň, ne, tomu vezmu takhle vlastně. Dobré, letím to vypadá tak nějak příznivě. Springam, rande, mach, immer, schande, jak se říká, ale tady, jo, on šel tady. Kuň B4 s tempem, to mi tady bude viset tady tento F5, že bychom šli a pomežili na pome F5 aktivně, pokryjeme. Kdo si kryje má za 3, tady mi to trošku štve ten kuň, možná G5, možná potom vyženeme toho střelce. No uvidíme, tak on šel věž D1, on je tady nějaké D5 mít. Jestli mám hrát D6, má to logiku, zahrát D6, tím bych vyautoval i toho koně. Dobrý, já půjdu D6, tak snad to, jo, může, ale jsem, to zapomínám do ryti, protože bude vysetena, když to seberu, tak už nevisí ta věž, jo, mi dobré na B7, no. No, už je tam, sakra práce, já jsem to zapomněl. No, to je nemilé, emilé, tak co s tím teďka, že by nějaké G5, tak je na čase už trošku pokračovat zoufale. Ten mi tady štve ten střelec. Já to nechci zahrát D5 a mě by pak vyslo na tom C7. On to nesebral, dobrá, tak teďka asi D5 půjdeme, ne? Tady už to nevisí, kuň B4, to, počkej, já můžu kuň B4 vlastně, když půjde dáma B1, tak to doberu tu. Dobrá, tak třeba to zapomene, že mu visí dáma. Dobré, půjdeme takhle. Pěkně ji ťafnem, tu svinu na C2, ale může jak i na B3 tou dámou. Na C1 možná. To je takový tah prostě, že ať přemýšlí. Tak, no a teďka mě snad poprvé, co natáčím video, normálně šimrá v nose, takže možná za chvilku přijde kýchnutí a teda se budu snažit, aby nepřišlo, jo, já to tady sežeru, jo, mu napadám tu dámu, sežeru toho. No, to G5, že mám ehem, byl bych raději, kdybych to neměl, ale budí světlo, C6 a D5 tam mrsknou, já si myslím, že jo, ne? No jaký tady štve ten kůň, když to sežere, tak mu to tady sežeru, bude viset to i to, tak on půjde sem. Má D5, postavíme tady tu kamennou stěnu. Jo, kamaráde, kdybys byl na G7, kdybys mohl curigen, tak to bych byl rád, ale bohužel, no, taková je situace. Hol, tak asi půjde A3, jo, možná B4 bude plánovat, no, tak rychle zdrháme. Tak, kůň na A6 není úplně nejlepší figura, ale dobře, no, tak není to taková hrůza. Dobrá, dáma D7, někdy B5 by jsem rád zahrál. Někdy, jo, vidíte, že on je tam 150krát tady na to pole B5, no, kůň C7, B5. Kůň na A6 by se teleportoval kde tu, někde tady. To
se nedá udělat ta šipka, no. Víte se, on je tady napad. On je napad. To musíme pokrýt. Může C5, to bych mu asi sebral, že jo. Kdo bere má za 3, tak snad, jo, půjde. A teď už to B5 tam ale fouknem, ne? Mě to tady kvadí, jo, pojďme B5, to možná i běží, můžu vzít na B5. No, já to vezmu raději pěšcem, ať ta svině visí na A4, ať někde vyhne pryč. Tady si musím dávat pozor, že mě visí ten pěšec na G5 někdy. Kamaráde, ten tak G5, no a možná jsem ho musel zahrát, možná jsem musel vyhnat toho střelce. No, možná může kuň C5, protože když to dvakrát tak sežeru, tak mu mi sežere na G5 o pěšce. Pak bych rychle nějak chtěl prchat do koncovky. Že endšpila by byla guta. Tak, co ty grané, tak teď dumáš nějak dlouho, jak je to 3+2, že jo, takže můžeš pěkně dumat ještě nějakých 40 sekund, no dobrý, pojďme, tak ten půjde, může i na to C5, může, ale to bych zase vzal střelcem, že jo, a pak tak Tigran půjde asi na C3 tím koněm, no a teďka dívejte se, no nevisí mi vlastně, já jsem tady dvakrát, člověče. Dobrá, tak já se taky zamyslím, ačkoliv nerád, ale B4, že jo, že to nevypadá špatně, a B4, kuň B4, ten kuň, on vás bude mít to pole, ale jo, pojďme, pomežilina, pojďme ku předu, já jenom kontroluji, jestli to není úplná blbost, a snad ne. Jo, je tady dobrá, je to dobrá kobila, jo, ta věž teďka směřuje na tu dámu, že bychom šli tak, aby ho tady trošku škádlil. Jo, teď visí tady ten ořešák, možná toho střelce, kdyby šel E3, tak dáme sobě 4, já bych rád vyměnil toho svinu, toho koně. A dívejte se, on si to pokryl zajímavě, Tigran, zajímavě. CB4, CG5, tak víš co, já ti to tady fouknu, protože na CG5 tady visí ta kobila. Pojďme takhle. Já bych tě fakt rád sežral. Když zase ten král bude trošku slabý, že jo, ono je to takové... takové, já nevím, no, na D4, že bych nějaké dáma G7 šel. Člověče, já nevím teďka, no. No, je takový, tak tu dámu zase na E6 kryje. Čas běží, srdce 3, to vezme dámou, že jo, aby si pokryl toho pěšce, bude mi vyset tady k tento. Já nevím, dáma G7 je takový čudný tah, ale dobrý, no, tak OK, tak to je, mám 50 sekund, tady nemůžu to asi, no dobrý, to jsem rád, že už tak, a že bychom šli tak, nebo ho sežrat raději, rychle. Zase ale je pravda, že ty černá pole tam pak budou slabá, že jo. Víte co, já půjdu tak, že by někdy možná nějak. Dobrá, on šel takhle, jasně. Tigran, dívejte se, tady chce vlíst, tak dobře, půjdeme tak, aby jsme ho už opravdu definitivně sežrali. A musíme okamžitě tou dámou kmitat sem a sežrat toho, jo, pojďme, dámo. Tak, on nevisí, já vím, že tady je kobila a ten kůň kam s ním, někde nějak, jako, nevím, nějaká cesta. Cesta z města, tak půjdeme sem, jsme si ho pokryli. Cesta do pravěku to snad není a... Tigran, co tady zase robíš? A co se žrat nemůže, ne, to už nám může, no. Střelec bere, kuň bere zase tady, abych si to pokryl nějak aktivně. Jo, on mi zase tu dámu sakra, no dobrý, tak můžeme zopakovat tady, jo, já jsem pro, jo, já nevím, co mám dělat s tou pozicí. Dobrá, já si myslím, že taková dobrá remíza, no super, super. Tak, trojopakování, pozice, já nevím, možná, ale jestli stojí mlým, on ty figury taky nemá špatné, jo, má tady pole F4, ten střelec tu je dobrý, protože já si myslím, že ta pozice je v rovině, jo, on podle mě hrozí s A5, protože pokud mě A5 vloží ve C8, pak ho prostě sežere, a hlavně bacha, já kdybych třeba skutečně představil, že tyto dva pěšci zmiznou, tak potom on je lepší tady na tom křídle obecně, protože já ty pěšce mám vytáhné, takže nevím, možná jsem pesimista, ale dobré, pojďme na nového protihráče, tak pojďme, pionýr, dívejte se, pionýr z Číny, ne, nebo co to je za vlajka, jo, Čína, E4, tak co na Číně, no dobře, půjdem C5 a půjdem A6, mi to napadlo, proč ne, on dá C4, dívejte se, asi to umí, no, tak co teď, G6, že bych šel, a já půjdu kuň C6. Tak, pojďme na pionýra takhle, no a zahrajeme a máme nějakou zicilku. Jinak pokud se divíte, proč říkám zicilka, tak to je taková sranda, že takhle říkával pan Bojzer, kdo znal z Krnova, kdo se náhodou dívá teďka, tak to byl vlastně původem Němec, pak jakože u nás takový
velmi solidní, dobrý šachista, a on říkal vždycky Zicilka. No, ne Sicilská, ale Zicilská. Tak, OK, pojďme jít F6, rošáda. A to mi hlavně říkal otec, já už si tady k ty doby z toho začátku kurnovského šachu, jako vůzovka začátku, jo, tak to už prostě mám v mlze, jo. Já jsem byl ještě malé děcko, ale spoustu příběhů jsem slyšel. Tak, a to bylo, jsme z Krnově, to byl silný tým tam, Disik, že jo. Tak, B6, B7, dáma D2, chňapnout ho nemůžeme, no já půjdu se B7, normálně, ten kůň stojí blbě, počkat, on se zaměřuje na toho, jo, a to, co tam udělá, prd, ne. Tady na toho pěšce nějaké B5, na to je ještě asi čas, dobře, půjdeme, jo, on chce nějaké SA3, jo, možná. Že by šel pak kůň C5, B4, ježišmarja, jak to má počítat. Dobrá, víte co, já tou dámou couvnu, aby si to mohl pokrýt věží, jo, mě si to nechce. Na C7 se mi moc nechce, tam je takový úder potom, jo, že tam je, to asi znáte, že jo, potom C sloupci se obětuje pak takhle figura, kdyby tam měl, i když možná jsem měl, protože pak to koně stejně chci přes toto přesídlit někde, tak pojďme ho hned přesídlovat, dobře, pojďme kuň E5, kuň G6, on bude asi F3 a tak mu hrozí. Tak, pojďme kuň G6, tady můžeme sem někdy. Tady ještě ten manévr, ten, který teď samozřejmě vůbec nejde, protože mi vysí. No i když vlastně jde. To je pravda, protože po C7 bych mu sežral na H2. To je dobrá idea, to je rychtik. Dívejte si, už mě tady upgabuje. Dobře, tak, tak si to budeme krýt. Počkat, nemůže se A3 potom. A tak já si to pokryju. Tak, kamaráde, dívej. Tady ten střelec, to není kůň, jo, ne, ale tady ho sežeru potom na A4. A dívej, Zurigen. Zurigen, přesně tak. Já nechci remízu, půl věž D8, a nevím, jestli to na tady, ty věže se spíše staví, tak jo, ale ono to je jedno. Dobře, půjdeme takhle. Tady ten motiv jsem už upustil, to nevadí. Tady je H5-6, to hrál Nisipeánu, že tady takhle vystartoval tím H5-6. Dobře, tak pojďme. To je takový kamikaze pěšec, jo, který to tam jde rozpárat. Dobře, jak půjdeme ještě takhle, proč ne? A pak tak. Jo, ty chceš chňapnout, ne, to jako to, ne, toho nedám. Ani ve snu. Tak, a teď půjdeme tak. A tak, tady je pole. Tady je der pole. Ještě můžu se flšet, to tady trošku udělat takovou malou vazbičku. Uvidíme, no, někdy B5, někdy D5. Podle počasí. Dívám, že venku je pěkně, no, tak možná bychom to tam mohli potom praštit. No, ale ono je to takové zrádné, no, je pěkně, fouká furt. Tak, pionýr šel kuň E2, jasně, kryje si tu F. No a můžeme ještě takhle upgabovat, ne? Když už upgabování tak pořádné, no, tak ho tak prostě nějak otravujeme. Možná G3, on šel teda tam. Dobrá, tato věž tu ještě nehraje, tak dáme i tu B5 vlastně se mohl zahrát. Kamaráde, já jsem mohl B5, tak jo, mě tady visí ten pěšec. Visí mi pěšec, nebo nevisí? Zase ten kůň je tady ve vazbě, člověče. Kamaráde, já teď musím přemýšlet, to jsem nechtěl, no ale dobře, tak já půjdu tak ještě. Jo, může se A3, sakra, to jsem si všiml až teď, no. A nebyl dobrý tah, on šel teda tam, dobře, tak to už vyhnem. A F4, dobře, pojďme B5. Možná, že to je nějaká hrozba, možná mi chytne toho koně, no a to už je jedno. To jsou, no, možná může F4, G4 a ten kůň půjde na salám. Tak já jako takhle, když půjdu SF6, tak po G4, jo, vlastně jo, já ho pak s ním uhnu, jo, dobrý. Možná může E5 a pak G4, já tak to ať si počítám on sám, jo, teď to musím si... Je, on mi se, no já to jsem si všiml až teď, sakra práce. Kamaráde, to mě pěkně ošidil, já jsem si to všiml až teďka, no. To je blbý, to je blbý, to je blbý. Můžeme ještě nějak šejdit? Asi těžko, že jo. Tady ten kůň, je takové zoufalství. Dobře, ale tak budu mít toho černopalého střelce, možná ho vezme. Teďka zase seberu toho. Ale je to blbý, jo, to jsem přehlíd. A jo, počkat, ještě dáma G5 tu mám. A ještě se hraje. Jo, protože já tím střelcem pak můžu na E5, když to sebere. Stojím na prohru, jasně, jo, ale je to takové, ještě ten král tu není úplně jistý. Dáma G5 tam může být, jo, dobře, pojď kamaráde sem. To je bombardiák, ten střelec, no možná půjde, no můžu tam nějak otravovat. Není ještě konec, jako stojím samozřejmě mizerně, ale... Tak, on šel na H3, vidíte, že kryje toto.
Tak, BC4, kůň C4, to zahrál dobrý tah. Kůň H3 je dobrý tah. Co teď? Jak to ještě napnout, tu pozici? Možná i kůň G4 chce zahrát. Mně napadá F5 a zebrat toto, je trošku crazy. To je trochu crazy, F5, Eber, F5. A víte co, tak když už chcípnou, tak pořádně. Dobře, já zahraju F5. Je to samozřejmě jako kry, ale tak dobře, doberu na tom H5, jo, to je moje idea, a pak věže 8 nějaké, a jako takhle nemám šanci bez té figury, jo, když ten bílý to zahraje nějak normálně, tak prostě za chvilku skapu. Tak, teď visí to, on půjde asi s E2, bych typnul. Jo, nějaké hrozby tam prostě budeme vytvářet, asi je tam velké prd, ale ono někdy z toho velkého prtu se může něco stát. Dobře, střelec E2, to je jako normální tak, že jo, to má zahrát určitě ten střelec, to stejně stojí blbě. On uhl. Vážně, dobře, tak já půjdu věže 8, podle mě to zbytečně uhl, ještě si leze do vazby. Trošku zbytečně, podle mě teďka, já tak jako furt má figuru víc, ale to já bych šel se E2, méně figur, méně starostí. No, teď šel se E2, jasně, teď už přiznal chybu, jakoby v uvozovkách. No, dáma H4, tady můžu dámou sem, pojďme trochu počítat, ale už sežeru dalšího pěšce. Čeká, já ty šipky tady musím dát pryč, trochu mám v tom bordel. E bere F5, dáma H4, dáma G4. A dáma bere, kuň bere, visí mi tady, já nemůžu sem, to mě vadí, tady je ta směna tady. BC4 to, no, po kuň C4 můžu věž bere F5. A zase on má vazbu, takže dáma H4, dáma E bere F5 teďka. A dávám pole D5, já vím, ale zase můžu dáma H4, dobře, zahrajeme to takhle, jo, dobře, půjdeme tady k tou dámou, teď už můžeme, to kryjeme, ta dáma tady dělá bu, bu, bu. Tak, on šel dáma F3, teď už to sežereme. A můžeme to sežrat ještě jednou, jo, už jsme docela toho sežrali hodně, ale bacha na kuň E7, dáma F5, když ta dáma tu nebude, ale tak jo, ještě to je, wow, počkat, tak to musíme odšipkovat. On šel sem, jo. Kamaráde, nemůžu C3, kuň C3, tady je dáma D4, G5 je taky tak teďka. G5, G4, no G5 je kuň E7 vlastně. Dobrá, já půjdu C3, OK. A teďka půjdeme G, no nebo běž tam, kamaráde. Když je to, jo počkám, může kuň bere G5, on tam má pak věž G2 asi. No vidíte, to on to viděl, kamarád. Ale já můžu věž bere C3 a po věž bere C3, dáma G5, dobře. Času málo, času málo. Já vlastně můžu i střelec bere C3, ne? No. Santní to je. Ta kobyla visí. On dal šach. Kam jsem? Jo, tam. Nemůžu, já jsem blbej. No, zajímavé to je. Kamaráde, trošku se nám to zkomplikovalo. No, šach. Šach. Ježíš, rychle tah musím dělat. Já mám 6 sekund. Sakra práci, dám H5 hrozí. Jo, dáma, jsem neviděl šach. Že by věčňák nějaký. Jo, no. Já jsem to revizoval, to je sranda. Jo, počkej, já vlastně můžu ještě na E8, mě to vůbec nenapadlo, já jsem blbý, já jsem mohl na E8. Čověče, no tak vidíte to, no tak pionýre, sorry, no já vím, že jsem to hrál úplně blbě, ale tak ono, občas tady ti to hráči jako já mají štěstí, tak dobře, dáme. Já jsem mohl králem, je to vůbec, vidíte to, jo, jakože tím králem prostě někde, a tak asi by to měla být remíza, jo, má pěšce méně a no, ale mohl jsem krále 8, mohl, mi to vůbec nerocvaklo. To je taky tím, že já jsem stál samozřejmě na prohru, jo, to je, ale tak zajímavá partie. Dobře, dáme nového protihráče, dvě remízy, no, ale tak jo. Víte, jak se říká, lepší půlka nežli nulka, tak já jsem na tahu. Dobře, tak dáme G3. Vantamaj, odkud je, odnikud. Tak, budeme fiančetovat. Tak, F5, Dobře. Tak, dáme to takhle. Máme takovou interesantní pozici. Co teď uděláme? Co teď? Dáme H4 s myšlenkou H5. Obětujeme kvalitu.
A jaká je idea? Idea je udělat bordel na šachovnici. Má se G4. Dobrá, to půjdu stejně. Na se G4 je F3 a když to sežere, tak je G4. No a idea je, jo, na věžbre H5 je se G4. To už bych si naběh. Dobrá, tak půjdeme se G5. On jde sem. F3, takový tah, jako proč ne, že jo, visí, můžu sežrat toho potom. Tak, věž bere H5, samozřejmě hrát nechci se H3, ale já se budu vyvíjet, jo, já chci dělat rychle rošádu, velkou, velkou, samozřejmě velkou rošádu. Asi sem půjdu tou dámou, aby hrozili něco takového, jo, dobře. Nějaký kůň bere E4, to snad nemůže. On zahrál sem, dobrá, já udělám velkou rošádu. Tak, on taky chce dělat něco takového. A teď se zamyslíme. Kůň D5, nemůžu. Kůň bere D5, sebere, já mi to visí s šachem. Dobrá, já tím králem uhnu. Já tím králem uhnu. Je takový obecně jako normální tah. A teďka můžu dobrat na F6, na H5. Kůň D5 je motiv. Tam je totiž po kůň D5, ED5, střelec bere, D bere, dáma bere, po H3 ztratí dámu. Je tam taková varianta. Tak já schválně, jestli do toho spadne, ale já nevím, jo, je to takové trošku dětské. Ale jo, tak pojďme, zkusíme to, jo. Budu se tvářit, jakože, ježíš, to je blbost, já tady visí střelec. On to samozřejmě nevidí, že jo. Tak, zkusme. Je to taková léčka, no, tak proč ne? No ale počítá, jo, zavětřil. No, tak teď to vzít nemůže. Jo, prosím, H3, já můžu uhnout tu dámu. Ano, uhnu správně. Tak, já můžu F4 teďka dobrat na C6. Víte co? Pomeželina. Mně se to líbí, proč ne? Pomeželina, vpriot. Budeme upgebovat, jo, a ten král, toto ještě můžeme sežrat, že jo, sebereme na, no, možná jsem měl raději, no, a nemá. Tak sežrat a dát šach. Tak. A teďka Karlík, člověče, když půjdu takhle, kamaráde, budeš mít blbý, ne? Já nevím, co má něco vymyslíš. Ale, nebo věž D3, počkat, teďka jako věž D3 taky nevypadá špatně. Tady zkusme přemýšlet chvilku, že na věž D4 ještě může dát figuru, ale na věž D3, jak on může krýt toho Karlíka? Leda takhle, že by toho střelce přesunul. Vidíte, na věž D4 má se E3, tak dobře, vidíte, jak je dobré někdy přemýšlet, jo? Nebo i věž H3 můžu. Wow, hrozí sem. Sem králem je šach, je imperdelium, se E3 nemůže, tady ho nedostane. Víte co, zahrajeme to takové jako hezčí, tu věžku tady prdnout, tu. No a kamaráde, já nevím, máš to asi blbý, no. Nevím teďka, já nic nevidím, jo, ono. Takže člověk to tak nic nevidí, ale to se blbě kryje tady ten, no, zabalil to, dívejte se, já jsem vyhrál party. Tak to musím oslavit a nejlépe tím, že se napiju tady k vody. Jo, chvilinku. Tak jak hraju ty šachy, tak úplně jsem zapomněl na to, že mě má bolet zub. Nebo ne zub, ale ta dáseň. Tak, dobře, dáme nový, proč to je, no, šachy jsou super. Tak, a pojďme dále. IMSK, odkud je IMSK? Nevím. Dobře, dáme kůň F6, jo, budeme se opájet, budeme zatím hrát opičárnu. Budeme to stavět stejně jako on. To taky můžeme, že jo. Tak, kamaráde, asi si rochne, že jo. Já taky, tak teď už to uděláme jinak nějak, ne? Nebo tak, nebo... A já to ještě sežeru, no, to je ta lajna, kterou rád hraju bílýma, jo, jde kůň C2. Aha. Tak to je e-brush. To je překvapení. Dobře, tak já půjdu D6 normálně, že jo. A nějak kam ho dáme tu nebo tu. Ententýky, dva špalíky, čerdvi, letěl z elektriky. Ježiš, sem ho dáme, mi to nakonec vyšlo su, ale já ho dám tu raději. A mohl se možná na F5, dobře, teď nahrajeme věž C8, nějaké dáma 5, jo, tak nějak tu dámu potom dáme tu. Víte se, skoro by nám vznikl trojúhelník pěkný, kdyby to políčko bylo tu. Ha, mě tam nepouští, dívejte se na něj. A nemůžu D5 teď? Bum, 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 tam jsem vícekrát, tak uděláme bum, dáme D5, ne, já jsem na to dobře připravený. Šup. No a richtig, ne, toto je richtig. Ještě tady je kamarád, já jsem na tebe zapomněl, střeláku. Tak ono ne, že to je richtig, to je super richtig teďka, já jsem úplně, no dívejte se, jak on už musí pěkně curik.
Já jsem na to úplně zapomněl, že mám svolce na G7, kamaráde, člověče, ty seš tam dobrý. No jo, ale co teď? Kuň C3, CC3, CC3, dáma C3 a někde kam oskočíme. Jako vypadá to lákavě, že bych tady něco mohl udělat, ale já zatím vidím velké prd. Mám dobro, možná kuň D4 mě napadá, kuň bere, střelec bere, věž C1 by asi musel. On má taky tady k toho střelce, že jo? Kuň C3, kuň D4 můžu, dáma D4, věž C2 asi s remízou. Víte co, já tady nechci ztrácet čas. No, to musím vzít, ne? Možná tu je něco, co nevidím, jo, což je hodně často, že jo. A asi půjdu kuň D4, no, on půjde dáma D4, počkej, tady mi visí kamarád na A7, aha. Já jsem myslel jako kuň D4, dáma D4, věž bere C2, dáma bere A7, to bych tak nějak úplně nechtěl dávat. Dobrá, tak tím pádem asi budu muset dáma B6. Dobrá, dáme dáma B6, to je jako, myslím si, že jsem v pohodě, ale toto je dobrý střelák, to je ten fiančetovaný. Dobré, no, jo, on jde tam. Teď už bych možná mohl kuň B4, dáma B4, sebrat tu. Zajímavé, že nemám žádný odskok tím koněm, nebo A5, dáme A5. To je hrozba, já mi taková trapná, ale ono jako má to ideu i prostě tak, že může jako útočit na to dámské křídlo, jenom škoda, že tuto věžku nemám tu teďka. Dobře, to sebereme, jo, méně figur, méně starostí, kdo zná, jo, dámu, to musí, škoda, že nemůžu věžce jedna, že jo. Šach, jo, ale ne, to tady to vůbec nefunguje. Dobře, dámy, vyměníme, jo, v pohoda, brnkačka. A teďka, buď věž C7, anebo B6, co je lepší? Já si myslím, že B6 je takové jako jistější. Jak to stojí? Já si myslím, že jsem úplně v pohodě, že mám dobrou koncovku. Můžu věž C2. Myslím si, že stojím o něco lépe. Jo, ti pěšci jsou na bílém. Možná B4 má zahrát teďka. Věž C2 tam je, jako, myslím si, že stojím trošku líp teďka těma černýma. Rozhodně IMSK to bude mít teďka nějak těžké z hlediska toho, jak vyřešit tu pozici, protože not easy. Dobrá, já si myslím, že věž C2 tam můžeme prdnout, on půjde sem věží, nebo touto tak, ano, já půjdu teda takhle, jasně. Teď hrozí, ano, hraje to dobře, hraje to dobře, já to sežeru. A jestli F5 teďka, já bych si spíše ty střelce nechal, ale to je otázka, protože může CD5 po F5. To byla úplná remíza, jo, já jenom se dívám, jestli to mám hrát nějak, dobře, jak já půjdu takhle nějakým králem. F5 teď už můžu, na CD5 je tak teďka, jo, to by prohrál, takže on tím střelcem půjde někde, já nevím kde. Já jako nechci úplně na bílém mít ty pěšce, ale tak trošku to chci zaktivizovat, tu svoji pozici. A ten můj střelák tady ty pěšce docela dobře tam rengenuje. Já bych šel asi střelet D3, kdybych byl. Jestli může věž C2 teď zahrát, možná může, no. Věž C2, CC2, pak rychle nějaké A3. On jde teda tam tím střelcem, dobře, tak já, ale to je takové zvláštní, ne? On si zadělává to pole pro krále. To mi přijde jako hodně divný tah. Já půjdu teďka H6, G5, E4. Dobrá, kamaráde, tak já půjdu. Tak. Nevím, hraje to trošku divně, mi to přijde. Trochu divně to hraje. Tak a on už jde do věžovky. No, to udělal dobře, to zahrál správně. Teďka střelec D5 je dobrý tah od něho, jasně. On využil toho, že já už nemůžu to věž D8. To zahrál silný tah, to musíme pochválit. Jestli chceme vyhrát, tak nesmíme měnit střelce. Možná může CC4. No, možná toto nebyl nejlepší tah. OK, budeme bránit tomuto. Můžu E5 potom. Věž D3 je taky motiv. Jo, vidíte, to on šel. Tak, to předáme to teď tak. No, a E5, E4. No, možná půjde se E2, no. Co se však dám? Budu ho tady trošku upgebovat. Věž C2, jestli mám jít do té střelcovky, možná, taky možno. Já mám lepšího krále, ten můj král se tam může rychle probít. Jo, počkat, ale já jsem byl věž C2, samozřejmě hned nejde pro věž bere D3, jo, to bych musel tady dokvičet tím pěšcem na E4 nejdřív, jo, počkat, dáme to pryč, trošku bordel tu je.
Tak, jo, ale tak nějak prostě dusím trochu, jo. Možná Saero je dobrý tak od něho. No, vidíte, stalo se, tak já nám, jo, ta výměna střelců je remíza, to je jasné. Tak, dobrá, půjdu tím střelcem. Počkat, nemůžu teďka věž C2, pozor, pozor, Achtung, Bobby, Achtung, přemýšlej, já vím, že to bolí. Věž C2 půjde, věž C2, věž C2, já už si vyměnit ty věže, abych měl přístup na ty pěšce. Ale možná to není dobré, jo? Možná jsem měl uhnout tím střelcem, jo? Má G4 teďka, může mít nebezpečného volného pěšce potom. Teoretiše bych možná musel H6. Jako na ty pěšce, on jde takhle. On jde, no, kamaráde. Kamaráde, takhle, tak, on chce A3 stejně, takže s tím já nebudu, jo, jo, mi už to svítí, sakra. Dobré, tak půjdeme E5, tam je... Mám to aktivní teďka, jo, ten je sice tady, to je pravda, to je pravda. A dobře, no, půjdeme tak, on půjde král E3. A, no, je pravda, že to se asi těžko bude vyhrávat, to asi remíza úplná, může i sad E3 potom. No, půjde A3 teďka, uvidíte, s myšlenkou B4, nebo takhle půjde, no. Asi je to remíza nějaká. No, je zase B5, B4, kdybych teďka stihl zahrát. Dobře, půjdu B5. Bude A3 teďka, to musí. To je málo jedna slabina, jo, toto je remíza, no, tak, tak. Teď tím střelcem můžu jít někde tu, no, toto je remíza prostě. Jo, tady, ta zajímavá partie, jo, zajímavá konce. A hrál to pěkně, jo, jako tam se pěkně bránil, jo, tam se bránil pěkně. To ještě není trojí, jo, ty říkám, ty mi to přišlo, jsme to opakovali tak 10x. Tak, dobře, dáme nový protihráč, jak dlouho vůbec hraju, já, jo, 30, už dlouho hraju. Dobrá, tak možná poslední partie, tak pojďme, dáme G3, to mělo úspěch. Gemi Vuk. Tak, no ale uvidíme, jestli teda budeme hrát, jestli soupeř se odhodlá k prvnímu tahu. To je někdy to nejtěžší, že jo, jak říkal Bronstein. Tak, Segedova. Tady ten střelec. Tak, dobrá, tak pojďme Segedova, stalo se. Tak, co teď? Máme C4, jo, to se tak staví, že jo, nějakou anglickou, půjde asi E5, může i C5, jo. Dobrá, dáme D3, budeme hrát jako nějakou sicilku opačnýma barvama. Dobře, jednoduše kůň F3, uděláme chroftádu. No a útočíme na dámské křídlo, to znamená někdy nějaké B4, B5 a tak dále a tak dále. Dáme si ty koně do hry. On chce prosazovat D5. Dáma C2 je zajímavá idea, protože tady je pak kůň B5, kůň C2. No vidíte, to on to hraje chytře, to je nějaký borec, který ví, co dělá. Dobře, dáme D4. To je i proto, že já kryju tu E4, tak dáme věž D1, ano, chytře to hraje, chytře, dobře, dobře, to hraje, dobře, postavíme, možná E3 jsem měl, jo, ale OK, já to tady takhle natahám teďka, on šel B5, jasně, B5 to je klasika, co rozí, B4 je hrozba, snad ne, tak já půjdu, to mám kryté, B3, je, počkat, to možná hrozí sebrat, D bere E5, že bych už to tak uklidnil to centrum. Na CB5 on to vezme Ačkem, to je jasné. DE5. Je takové měkké řešení. No, zase já nevím, jestli BC4 není jako hrozba. Nejspíše vadí B4 a útok pak na toho pěšce. Dobře, já dám H3, abych mohl jako se E3, aby tam nebylo. On půjde se F8, uvidíte. To je jako, no tak on jde tak, dobře, tak já půjdu tak. Takhle to hraje, zajímavě to hraje, dobře, já to bloknu. To nevím, jestli udělal dobře, upřímně, protože dámské křídlo úplně vyblokuju a tady mám prostor teď, ne? Já počkám, chci zahrát tak. A to už já budu muset B3. Nevadí, když mi ho sebere, teda já si myslím, to je jeho silná figura, jo, já to, ať se ho klidně sebere. Já to pak můžu i po A3 otevírat, jo, a no, má takový plán, jako může mít potom pěšci, jo, já zase můžu rychle si to pokrýt takovým způsobem, teda doufám, no, anebo zahrát A3.
Je pravda, že dostat střelce na C2 není vůbec špatná idea. A nebo se na to úplně vykašlat a rychle útočit tady na krále, jo, to je taky možnost zahrát rychle F4. Jo, má ty slabá, jako má je, jo, já vím, že toto je samozřejmě, asi jo, asi bych měl valit. On má jako plán zahrát, to nevím, jestli tím nebo tím koněm na B6, dáma D7 a prostě mi napadnou toho pešce. A já bych měl valit na královském křídle F4 zahrát, určitě F4, takže možná půjdu kuň sem, anebo sem tím koněm, ale už tu máme bordel, že už to tady zkusíme. Nevím, kde ten kuň, možná toto taky není úplně marný manévr, že tím si kryjuji toho pěšce. To je dobré. Bobby asi si přišel na dobrý plán teďka. Jo, že dáme koně na D3 a kuň na D3 kryje i, nebo teda jako kryje, jako podporuje postup F4 a úplně v nejhorším já prostě půjdu sem a řeknu, nic nedáme. Co je naše, to je naše. Na A4, že jo? Ne, jinak ten P6 ten by mě potom serval, kdyby ho dal jenom tak, že jo? Ne, půjdu na D3 tím jezdcem. No ale co teďka Gemiuk? Toho čumí tak dlouho, nebo šel na záchod? Já, my už jsme hráli někdy jednu partii, dívejte se. Tak, já se jenom podívám, jestli to dobře vidíte. A nebude mi internet? Ne, jde mi internet, že jo? A mu taky, ne? Má všechny čárky, já mám taky všechny čárky. Jak to, že tady vidím, že on má čárky, já nemám čárky zelené. Zajímavé, no tak snad jde internet. Je už přemýšlí jako extrémně dlouho, že jo, teďka v této pozici. Tak ono je to 3 plus 2, takže klidně to může hrát na těch 2 sekundách, ale no nevím, člověče, Gemiuku, teda Gemivuk. A to je zvláštní, že jo, to už jako fakt do toho čumí extrémně dlouho. Jaké má rapidové elo? Dva, jo, nemá žádné, jo, jasně, on hraje jenom tady tyto. Tak nevím, asi je někde nějaký problém, jo, protože škoda, no, tak takhle jsem to nechtěl končit. Ale tak zase já za to nemůžu, že jo, že on není schopen udělat tah. Snad neumřel během té partie. No, dívejte se, tak on skutečně, no, tak ježišmarja, snad se mu nic nestalo, ještě to by. No, a dobře, dáme teda, protože toto je, ale upřímně, chtěl jsem už to jako zakončit. Jak to stojí, já nevím, jo. Přivedu koně na D3, ale zase jak tam mrsknu potom to F4, tak je to otázka potom připravit tady ten plán, ale to, jak jsme si říkali, s tím koněm na D3 se mi líbí. Dobře, dáme určitě poslední partii, teda pokud budeme hrát. Jo, dívejte se, teďka najednou to točí se dlouho. No, koník červený, teď bude žlutý, pak bude zelený, ne, jak to ty barvy chodí. A pak se to furt opakuje? Ne, to už nevíme. Tak dobře. Arno, já jsem původně viděl Ano, ale to je Arno. 1, 1, 1. Tak, dáme zase tu svoji oblíbenou G3 Segedova. A co teď? Dobře, dáme D. D3, budeme se tvářit, že chci hrát královskou indickou opačnýma barvama. Ou, B6, tak to okamžitě budeme napadat. Centrum, možná C6, E6 má hrát. No a tady ten střelák teďka, ať má spokojený život, dobře, to sežeru. On to asi sežere koně. No a tak ono to je jedno, já na braní čehokoliv, teda kromě dámy půjdu kuně F3. Nějaké dáma A4 taky může být někdy motiv, třeba kdyby se tady něco šiklo po té čtvrté řadě. Třeba kdyby šel někdy kuň G4, třeba teďka, tak ten šašínek by byl super. No a fakt těžko očekávat, že borec LM2 482 půjde kuň G4. Jinak já půjdu kuň C3, rošáda, normálně pohoda. E6, dobrá, tak uděláme rošádu, tím si kryju střelce a tím ten moment, ten jezdec může někam skočit, samozřejmě nemusí, že jo, ale může. Tak dáme kuň C3, to je s tempem. No a tady ten šach si dáme, se to líbí. Já mám takový šašínek, ten je červený, jak kdyby ho štípl komár, že jo. Ten král, uvidíme, co on, jak bude reagovat, jestli představí střelce, koně, pěšce nebo dámu. A enšpila, nevím, počka, tady je motiv kuň B5 a když by udělal chrocht, tak je tam kuň E5.
Jenže to je zase, já bych musel počítat dlouho, jo, dáma C8, SB7, dáma B7, tam jestli něco můžu vymyslet. Kůň E5, dáma bere A4, střelec bere B7, je zajímavá oběť. Dámy za dvě figury, ale je taková hovadina, jo. Kůň B5 je tu lákavé, protože hrozí, ale ne, bacha, on by nemohl být, no, víte co, já tady, ne, já to prostě sežeru, jo, nebudu počítat nesmysly, a pak půjdu jezdit B5 asi. On se mu bude blbě krýt, ten pěšec. Jo, tady pojďme, šup. Kdyby udělal velkou chrochtáru, tak je tam kůň bere A7, takový vikingský lup. A zase rychle zpátky tím koněm. C6 je vidle, že jo, jestli mají tak, králem, nebo kůň D5 je zase E4 asi. Možná to může, možná tam má A6 potom, ale to ať si pěkně řeší. Ať přemýšlí, tak on mi dává střeláka, i když je pravda, že, počkat, tady dáme trošku pořádek v tom, že po kůň D6, CD6, ta pozice pro něho je docela happy. Můžu to ale vzít, zahrát CF4. Dobrá, já toho střelce kam ho dáme, tady já moc nechci měnit na D2. Na D2 ho dáme, protože já pak někdy můžu mít jako vzít a zahrát CB4. A útočit na toho pěšce na D6. Jo, to nevypadá špatně. Ten střelák ho tam bude prudit potom, a tedy diagonále třeba, kdyby šel sem, tak to můžu sebrat. Nemusím hned, jo, já chci samozřejmě věžce jedna, ale potom ten střelec tady na té diagonále A3, F8, to bude takovej hajzlík. Dobře, půjdeme sem, jo, on si to asi pokryje, jo, touto věží musí, jo, jinak to tady švihnu. No ale bacha, on furt nemá kryty od toho, to znamená, kdyby kamarádez mohl někdy oskočit nějak pěkně, tak by ho to bolelo. Ale nevidím nic takového teďka. E4 tu je motiv. Ono to působí divně, ale víte co, já to zahraju E4 teďka. Pojďme na to, protože E5 není hrozba, ale já omezu toho, jasně, že si omezu toho, ale omezu i toho. Omezu toho víc prostě. Bude to taková omezená pozice a to se střelec B4, určitě stále, jo? Jako je idea kůň bere D6, B4. On samozřejmě bude chtít asi pak měnit věže, jo? Myslím si, že E4, jo, teď už to švihnem. Jo, ale on tam má potom jezdit C5 vlastně, no, tak nevadí, tak zahraje kůň C5, taky to pokryju. A furt tam je prostě tady ten. A může tam být D4 motiv. A pozor, když půjdu kůň 1, bude hrozit E5, wow. A nebo SC5 a pak E5, protože, no, tak to jsem vymyslel teďka chytře. Jo, na kůň, počkat, no B5, to půjdu B3 a takhle nějak se tam přeskupíme. Jo, bacha, kůň E1 je tam motiv, ale po kůň C5 on si to kryje, to znamená, bych musel střelet bere C5 a pak až E5. Jo, a teď hrozí E5, nebo jako SC5, ale on vlastně hrozí hned E5, protože po DP5 je SC5 šach. Jestli zahraje B5, tak okamžitě prohrál, teď je E5 strašná hrozba. Ano, nevidíte to, jo, vidíte to, že on to vidí, tak počkat, já tady udělám pořádek. Tak, no a teďka ty moje figury, nějak jsem F4 nepostavil, ale jo, F4 pojďme. To je dobrý tah, protože ho tam budu upgebovat. Na král E6 zase může tady upgebovat. Kůň na E1 zatím plní skvělou funkci, že kryje na D3 a můžu i karlíkem vylézt na E3, ale bacha, aby mi tam neotravoval, možná H3. S H3 je vlastně taky dobrý tah, že jo, protože napadnu věž a tady ta vazba potom, ale jo, je to dobrý, je to dobrý. A dívejte se, Arno už natíkává a Arno mi napadl pěšce, počkat, ale víš co, Arno, ať tady švihnu a nebude ti vadit tady ta vazba, možná ne, no. Možná ne a taky možná, že jo, nebo ne, F bere. Arno, víš co, já to tady sežeru, ale to je jenom pocitově, jo, to není nějak, že bych pocitově zahraju sem, aby tady byla ještě vazba tady na tu věž. No, aby prostě tady lezl do nejrůznějších vazeb. A teďka já Arno půjdu, já to ani nebudu počítat. Já půjdu prostě tady. Jo, já vím, že může střelet bere D3, to já vidím, jo. A pokud bere E5, střelet bere E4. Ale říkám si, sakra, mě ty figury takhle hrají, on je tady dovázaný, tak by tam snad mohlo něco potom být z toho, ne? Něco by mohlo koštnout. A hlavně Arno natíkává, jo, vidíte, 4, 3, 2, 1, spadni, kamaráde, nespad. Dobrá, tak. Teď on půjde tak a já půjdu nějaké věž E1. Dobře, zamyslíme se, Arno, víš co, já tady nechci moc přemýšlet. To jsem viděl v rychlosti a říkal jsem si, no a Arno spadl, no přesně, jak jsem čekal. Kamarád Arno to už nevydýchal teďka, a ono to je těžké udělat tak. Upřímně je to těžké, jo? Víte co, schválně zkusíme na začátek, nakonec dát analýzu.
A zkusíme schválně, mě to zajímá, jak hodnotí, jo, dívejte se, no, 0-0. Tak skvělé to nebylo, jo, má uhnout tím kanálem, no jasně, že jo, má uhnout z vazby, a zase furt je tady v této vazbě. No a tady ta moje idea, co na to říká kamarád Stockfish, počkat, tady DB, jo, wow, plus 3 celé. Co se, jo, tam bylo D4 a E5, no jasně, aby si věš, no jo, kamaráde Stockfishi, ale to já nevidím takové věci, to je těžké, když to vidíš za setinu sekundy, já to nevidím ani za půl roku. Nevadí, OK, já si myslím, že jsme si to užili dneska, bylo to takové příjemné, pro mě to bylo obzvláště příjemné, protože jsem úplně zapomněl, že mě má něco bolet, nebojte se, to se zase potom ozve, jak člověk nebude dělat šachy, tak už to prostě v životě bývá. Tak, já vám děkuju za pozornost, doufám, že se vám to líbilo, no a budu se těšit brzy naslyšenou.